jsme teďka dělali zajímavou debatu na jednom workshopu o svobodě v práci. A tak jsem se o ní chtěl podělit takhle jakoby přes video. Svoboda v práci ve smyslu, jen připomenu, co tím myslím, ve smyslu nastavení manšaftu tak, aby co možná nejvíc lidí mohlo dělat to, v čem jsou opravdu dobrý, co je fakt baví, s lidma, který mají rádi, aby to celý ekonomicky fungovalo. Tak jak to udělat, je otázka, kterou já se zabývám už teď posledních x let. A v podstatě ta diskuze byla o tom, že víceméně každý startup, každá začínající firma začíná jako svobodná, což je strašně zajímavý uvědomit si. Stejně jako děti se rodí svobodní, tak pravděpodobně i firmy se rodí svobodní. Jo, že pokud jste v něčem takovým byli, pokud jste byli v nějakém startupu, nějaký začínající firmě, tak předpokládám, že tam byl někdo tam přines nějakou myšlenku, někoho něco pálilo, ať už to bylo třeba to, že chtěl na něčem vydělat, nebo prostě chtěl něco změnit, něco zlepšit. A pravděpodobně k sobě vzal lidi, kteří mu sedějí, který pálí stejná věc, a že tam bylo takový to nadšení, že tam nebyly žádný pravidla, procesy, zákazy, příkazy, kartičky, hlídání, odposlouchávání, dress code, tyhle ty blbosti, které známe prostě z velkých firm. A pokud jste v tom byli dál a dařilo se, přicházeli noví lidi, tak je možný, že se stalo, a já tohle zažil párkrát, strašně fakt zajímavý je, že jednoho dne si řeknete, co to je za bordel, co to je za chaos, teď tady měli být v 9, nejsou tady, tady mělo být tohle, není to tady. Pouchnete do stolu, pokud jste zakladatel, CEO nebo já nevím co, anebo vám na tom fakt záleží, a řeknete, a musíme z toho udělat pořádnou firmu a přivízt do té firmy manažery, anebo uděláte manažera ze sebe. A manažer znamená stanovovat cíle, definovat procesy, kontrolovat, motivovat. Jo, nebo ještě při nejlepším si najmete konzultanty, který vás provedou tím procesem, něco pěkně vypečeného vám zavedou a vy začnete být efektivní, začnete být produktivní. A to je, myslím si, zkáza svobody, když se zaměříte na efektivitu, na to, abyste fungovali jako stroj. A tak si říkám, proč o tom vlastně mluvím, že to ty firmy mají v DNA, jo? Že jenom neumíme vyrůst, že nezvládáme pubertu, že stejně jako mnoho rodičů nezvládá pubertu svých dětí, tak mnoho rodičů, zakladatelů, šéfů firem prostě nezvládne ten moment, kdy ta firma prostě vyroste do já nevím, nad 15 lidí, 20 lidí, 60 lidí, nad 150 lidí, tak pak prostě se kouknou, jak to kdo dělá, protože najednou začne být problém a začnou dělat pyramidy a zaměstnance a tyhle ty blbosti. Co mi přijde strašně důležitý, je udržet si tu mentalitu startupu, nenechat tu firmu vyrůst ve smyslu, fakt jako klíčová věc ve smyslu, samozřejmě je potřeba růst a když to neroste, tak to jde do pytle, že jo? To je prostě důležitý, obzvlášť pokud je to růst organický, ale pokud se dostanete nad určitý počet lidí, tak je potřeba tu firmu začít rozbíjet na menší a těch návodů jsou mraky, že jo? Richard Branson, snad největší startupář na této planetě, tak ten říká, že to číslo je 60. Když se dostanete na 60 lidí, je potřeba s toho udělat dvě firmy. Existuje takzvané Dunbarovo číslo, antropolog Richard Dunbar, který je 150. Gore, vynálezce Gore-Texu, ty myslím, že mají 200. Jo, že prostě, když se dostanete k nějakému takovému číslu, je potřeba to rozbít. Steve Jobs hrozně pěkně říkal, že Apple je největší startup na této zeměkoli. Jo, že prostě je to obrovská firma, která ale funguje uvnitř jako startup. Že prostě je tam furt to nadšení, ta vášeň, je tam sdílený set nějakých hodnot. Tak toho myslím si, že je potřeba se držet. Google, že jo, jako základní jednotkou v Google jsou 4 až 7 členy týmy, jo, což zase mě vede ještě k druhý úvaze. A to je to, že jo, když se o svobodě v práci, o tomhle tématu bavíme s velkýma firmama, nadnárodníma, tak mně přijde, že se jim jako by rozsvítějí oči, když se bavíme o tom, že v podstatě to není nic novýho, pokud už fungují formou projektu, jo, že je to víceméně projektový řízení, když bych to jakoby přehnal, jo,
Že základní jednotkou svobodného podnikatelského prostředí, svobodné firmy, je malej manšaft, kde je nějaký silný magnet, jsou tam definované role, je tam důvěra a funguje se podle principů, který máme někde definovaný. A že v podstatě, když bych to teda měl shrnout, tak tu svobodu máme všichni ve svým DNA, my se s tím rodíme jako děti, máme to všichni v sobě jako lidi, toužíme po svobodě. Dokonce, když zakládáme firmy, tak je zakládáme jako společenství, to znamená ne jako hierarchie, valná většina z nás. A to jest, ta svoboda tam prostě je a jsou příklady firm, který dokázali zvládat, to jsou ty svobodné firmy, o kterých mluvíme, to jsou ty firmy, které stavějí na principech svobody, že to jsou ty firmy, které zvládly pubertu, nebo se do ní ještě nedostali, že jo, a až se dostanou, tak to bude zase další otazník pro ně, ale že to je možná jeden z hlavních bodů celé té svobody v práci, dát bacha na svoji velikost a na to, aby jsme neztratili to původní nadšení, ten magnetismus, to, co tam prostě bylo. Takže tolik, mějte se a podělte se o nějaký názory. Děkuju, čau.